rámci příkolové soutěže hodně, hodně mrzet. Nicméně pojďme dál, zavíráme první desítku startovní listiny. Kolbišti smějící se Denisa Wittmanova a Adéla S. Dvojice, která reprezentuje stáj Biovita jeskyně, která aktuálně vede v průběžném pořadí českého skokového poháru. No a Denisa Wittmanova na loňském mistrovství skončila těsně pod stupni vítězů, patřila i ta asi nejméně oblíbená medaile Bramborová. Adéla S., česká kvistná po Dietmar 7, matka po Amadeus. Na dvojice v cíli, čase 80-63, Denisa Wittmanova a Adéla S.